tohle v série teda asi rozhodně nebude. Hezky zapáleno, jo, dobrý, pěkný. Brňáci, no jak jinak. Tak tohle jsou trubky, to je jasný. Tak já poprosím trošku o klid, abychom mohli začít. Prosím tě, ať se ti to neroztrhne, jo. To je jasný favorit, to je jasný favorit, Já teda, jestli bych teda do toho mohl něco povídat, jakože asi nemůžu, ale mám takový návrh, že byste to vy dva jako nejpovolanější oběhli sami a sami si určili vítěze, protože to tady jinak nebudeme, tady budeme ještě další 2 hodiny, protože ty zvuky fakt jsou hezký. To znamená, kdybyste byli tak hodní a vy dva šli za těma autama, spustíme to a uvidí se. Co tomu říkáte, pánové? To říká ředitel. Pane řediteli. Tak pan ředitel to souhlasil, takže změna v pravidlech. No, budeme jednotlivě od vozu k vozu. Já s panem ředitelem si to vyhodnotím. Ano. To je nejlepší. A ještě bychom potřebovali jednoho nestranného.